Toto je Zing Podcast, díl 65. Se mnou Martinem Zavřelem a s Janem Urbančíkem. Ahoj, Hanzo. Ahoj. A s Pavlínou Nouzovou. Ahoj, Pája. Ahoj. Tak máme tady další týden a další zajímavý témata. dokrát si budeme povídat o stoupající náročnosti, hardwareové náročnosti počítačových her. Ilustrováno, kromě jiného, na jednom velmi aktuálním a, příkladu. A taky si budeme povídat o novém a, přídavku DLC a Burning Shores pro hru Horizon Forbidden West. A, tak pojďme na to. První se dneska podíváme na hru Immortals of Avium, která byla poprvé oznámena už na Game Wars A a Podrobnějšího představení jsme se ale dočkali až uh, nedávno, před, před pár dny, v podstatě. Uh, jde teda hru od, uh, pokud vím, nového studia, uh, Ascendant Studios, ve kterým ale stojí někteří váři, kteří pracovali například na, na původním Dead Spaceu nebo na uh, sérii Call of Duty. Takže rozhodně jako, to budou nějací e, výváři, kteří už mají nějaké zkušenosti. Je to teda e, hra, která je e, first person fantasy akce, řekněme. Je to docela jako specifický žánr. A e, podle mě vypadá vlastně docela zajímavé, třeba Martin si to úplně nemyslí. <laughs> Ale e, co je na ní asi tak nějak jako nejzajímavější, e, je to co bylo vydáno před pár dny a to je docela jako dlouhý článek o tom, řekněme, technickém zpracování téhle hry. Všem, e, že teda nutno zdůraznit, že to je titul, který běží na Unreal Engineu 5.1 a bude to zřejmě jedna z prvních her, která k, e, na tom engineu běží a která teda vyjde, protože e, má víc tuším 20. července a Myslím, že to tím bájem bude asi druhá hra, že první by měla být Layers of Fear, lomeno Layers of Fear, oni to nakonec přeměnovali, že, co, že je to bez toho SK, <laughs> ale je to teda ta re reimaginace první dvou dílů Layers of Fear, tak to by měla být první taková Unreal Engine 5 hra, která, která dorazí. Myslím, že teda v černu by měla být, byť ještě nemá datum vydání. A tohle zřejmě bude druhá, která aspoň podle výváru by měla být, takže um, graficky, řekněme, ambiciozní vlastně se shoduju docela jako s různými komentáři pod těmi videi, že jako ta, řekněme, ro prostě grafika nevypadá úplně, úplně, jako nějak úžasně. Na druhou stranu mě třeba přijde, že, ty, že, některé ty efekty vypadají docela pěkně. A jako je to, je to hrozně zajímavé. Nicméně, čánek teda popisuje, jak tam vlastně výváři Využívají všechny ty všechny ty nové technologie Unreal Engine 5 jako je samozřejmě uh, nenight, což je teda technologie, která umožňuje vlastně um, řekněme chytřejší vykreslování prostředí tak, aby vlastně um, se mohlo to, to, co vidíte blízko vykreslit co nejdetalněji a naopak se může ušetřit uh, trochu výkonu na tom, co, co je trochu dál. A e, pak je to technologie Lumen, což je v podstatě implementace ray tracingu, co znamená, e, řekněme, realističtější, lepší nasvícení, různé odlesky a tak dále. A potom taky technologie World Partition, která teda umožňuje podle vývářů větší, větší úrovně, e, v podstatě jako s načítáním, které probíhá jako zaběhu a není, není potřeba nějakých načítacích obrazovek, byť teda říkají, že půjde o řekněme lineárnější záležitost a že to není jako open world hra uh, asi úplně jako ne na tomhle nejzajímavější je ale to, co přišlo skoro na konci toho článku a to jsou specifikace respektive jako požadavky té hry um, některé byste asi úplně jako neuznačili za nějak překvapivé, je tam prostě jako operační systém Windows 10, procesor Intel Core 9700 nebo Ryzen 7 3700X, to jsou procesory, které už jsou pár let starší, není to nic jako speciálního. Úložiště 110 GB je docela hodně, ale není to první hra, která teda, která teda si docela velký, velký, kus uh, disku, protože třeba Uh, Star Wars Jedi Survivor, které vychází za pár dnů, tak tuším má nějaký 140 GB nebo něco takového, což mi přijde už úplně šílené. Uh, plus teda jako výváři říkají tady, že, že doporučí SSD, což už je celkem běžná věc dneska. Ale uh, jo, pak je tam ještě ta 16 GB RAM, což opět není nic, jako, nic speciálního. Ale v hráče překvapila především ta grafická karta, která je uh, uh, uznačená označená teda u AMD jako RX 5700 XT nebo u NVD RTX 280 Super, což je high-endový model z roku 2019, tuším, je to teda z řady. A je to jako docela výkonná karta a není to, tohle není jako specifikace na ta doporučená, ale minimální a podle výhářů teda na téhle kartě jako high end us, v pár let staré, to rozjedete na 60 fps ve Full HD na nízké až médium nastavení. Což jako nezdí úplně pěkně. <laughs> a když se potom přesuneme na ty, na ty doporučené požadavky, tak tam jsou vlastně úplně jako řekněme nové procesory z roku 2020, respektive u Intel 2021, jedna z těch nejnovějších generací, a grafická karta, potom RTX 3080 Ti a RX 6800 XT, což je jako úplný high-end, nebo respektive skoro úplný high-end, to je minulé generace, to roku jako 2020. Takže to jsou pořád takové ty jako velmi, velmi výkonné karty. A tady Vyhaři teda tvrdí, že to rozjedete na 60 fps ve 1440p a médium až vysoké nastavení. Takže ani ne ve 4K, což teda <laughs> nezdí, nezdí úplně pekně. A jsou to jako rozhodně jedny z nejvyšších nároků, co, co jsme tady u her viděli. A tím pádem je vlastně otázka, jestli to je tím, že ta hra není moc dobře optimalizovaná. Oni tady i vlastně tvrdí, že... Uh, samozřejmě na té optimalizaci ještě pracují, a že, že se ty nároky možná ještě změní a že o tom, když tak dají vědět uh, ta hra vychází ale za pár měsíců takže otázka, jako se s tím ještě udělají, když to jako teď vyžaduje takové karty a uh, nebo prostě ty jako efekty, nebo řekněme prostě tam ta, vizuálně, který cílí skutečně vyžaduje takové, takové nároky, oni doslova tady říkají že uh, jiné hry podle nich v jiné fantasy hry vlastně se museli přizpůsobit tomu hardwareu, ale to oni nechtěli a že chtěli prostě udělat hru, která si se bude nepraktická, ale že prostě udělají tu svou vizi tak, jak, tak jak chtějí. Což teda uvidíme, až to vyjde, jestli se jim to povedlo. Nicméně, jak říkám, je to, je to hra, která skutečně má velmi vysoké nároky. Já jsem se tady schválně připravil ještě nároky Silent Hill 2, toho remakeu, které vyšly před pár měsíci. A uh, byť, no, no, bylo to při tom oznámení tuším, takže ono se to taky může ještě změnit, ale vlastně jsou docela podobné, když jsem se na to díval. A že taky vlastně uh, jsou tam podobné karty opět na Full HD uh, a dokonce jenom 30 FPS na, na nízké a střední nastavení. Takže to je opět teda hra, která běží na Unreal Engine 5, takže jestli to je ukázka toho, co nás čekáš, budou vykázat hry z Unreal Engine 5... Je to docela možné, budeme, budeme se muset nechat překvapit, jestli tomu tak bude. Ještě bych teda ale dodal, co, tady, co mě tady celkem zaujalo, je, že by se ta hra měla přizpůsobovat tomu, jakou, jakou grafickou kartu máte. Takže tady například uh, výháři právě psali, že pokud máte RTX 4090, což je jako prostě úplně nejvýkonnější grafická karta, kterou můžete, kterou můžete momentálně mít, takže se tomu ta hra přizpůsobí a bude vypadat jako fakt krásně, a že se přizpůsobí teda tomu vlastně i ten, řekněme, půl těch jako textur, takže když máte, když máte větší vlastně kapacitu té videopaměti, takže, takže toho ta hra dokáže využít, což mi přijde docela, docela, zajímavé. Na druhou stranu otázka je opět, jak na tom budou hráči s kartou, která má tu videopaměť menší, protože to je opět téma, které se tady řeší poslední týdny, jestli si vůbec zahrajou, protože jenom jako ty karty s u té minimální, minimální specifikace mají 8 GB, takže pokud máte méně, tak je dosa pravděpodobné, jestli vůbec asi nezahrajete, nebo to bude velice, velice nehratelné. Takže uvidíme, jak to dopadne, ale je to rozhodně zajímavé a možná náznak toho, co nás čeká v budoucnu už za pár měsíců. No, já jsem upřímně asi ráda, že jsem teda konzolový hráč, protože tohle fakt vnímám čím dál víc. A já nevím, jestli dokážeš třeba odhadnout, vlastně, na kolik by vyšel stroj, který je tam vlastně jako doporučený jako úplně to minimum. Jako, no, to jo, nebo, to... nebo aspoň ta grafická karta, kolik vlastně tak zhruba stojí tahle? To musí být ještě docela dost, ne? Myslím si, že jako už se nová neprodává. Uh, mm -hmm. Protože to je skutečně generace z roku 2018, ta karta si myslím, že bude z roku 2019. takže jako budou tady nějaké asi použité, vidím tady okolo nějakých jako 12 000, řekněme. Ale je to, je to teda skutečně karta, která už jakože je starší, protože ono, ono je pravda, že ten mm -hmm. jako grafický vývoj na tom grafickém, prostě u těch grafických karet jde, jde hodně rychle dopředu, takže je to 5 nebo čtyři roky stará karta, ale prostě už, už, je to dneska trochu jinde. Na druhou stranu je to pořád dost jako vysoký požadavek, takže uh, no, je, je, to prostě, je, je, to zajímavé, nejsme na to úplně zvyklí u, u her, aby i minimální požadavky byly, byly takhle vysoké. No, jsem to na těch konzolích poběží. V těch diskuzích pod uh, třeba článkama na webu, tak nám často vždycky se hrozně hlasitě ozývají takový ti, jo, já jsem na tuhle tu novou pecku připravený, mám prostě grafickou kartu 30, 90, nevím, něco. A, ale ve skutečnosti, když se pak podíváte na takové ty statistiky, a, co jednou za čas třeba zveřejňuje jako Steam, a, nějaký jako jaký je průměrný prostě vybavení vlastně uživatelů jako Steamu, co jako hrají hry lidi na Steamu, tak, tak jako ty, ty, hodnoty jsou jako neskutečně nízký, že jo, prostě lidi většinou jako ano, utratí hodně za nový herní počítač, ale potom na něm tak nějak jako jedou, dokud, dokud prostě to jde, jako většina, jako, nebo takhle, když se rozvídu po svém okolí, po takových těch, vlastně bych řekl i trošku víc, jako hardcore hráčích, tak hodně z nich to má, takže třeba radši si právě jako k tomu hernímu počítači koupit třeba ještě nějakou tu konzoli, aby si mohli zahrát nějaké ty exkluzivní hry, které prostě na tom počítači třeba nemají. Než aby třeba každý rok nebo i dva jako do toho počítače prostě přidávali nový paměti, novou grafickou kartu a tak. Takže někteří z nich fakt jako. A, ne, nechci, jako, mám, mám chuť teďka jako konkrétní konkrétních příklady konkrétních lidí, jo, ale, ale jsou to fakt třeba lidi, kteří jsou fakt jako hardcore hráči a ten jejich jako herní mazlíček, pro který mají velmi jako důvěrnou přezdívku a mluví o, o, něm jako o tom svým herním počítače, jako o jejich největším prostě baby a, Miláčkovi a podobně, tak je prostě pět, šest let jako starý a, a vždycky jako už jsme spolu hodně zažili, po ještě zvládnem tady ten, nevím, Dead Island 2 prostě, nebo tak, že jako nemyslím si, opravdu si nemyslím, jako čest výjimkám, všude jsou vždycky jako nějaký výjimky a extrémy, ale myslím si, že jako prostě většina hráčů nemá jako zas tak jako výkonej, výkonný hardware. Jo? A že jedna jako spojint vlastně toho hraní na počítačích je právě i to, a už to tak bylo prostě od začátku, od dob nějakých, když já nevím, jsem hrál Duma jedničku na 386C, tak pointa byla tady ten počítač, že si to jako můžeš srazit si ty detaily, srazit si to rozlišení, prostě uh, vypnout, já nevím, všechno možný, aby ti to jako na tom počítači nějak běželo. Jo? A když on ti řeknou, no nej, nejvím, co potřebuješ, aby ti to nějak jako běželo, tak jsou prostě. Uh, že ona ta karta dobře, tak dneska už jako se ani neprodává a když už ji někdo prodává, tak si ji nedovolí prodávat za víc než třeba 12 tisíc, ale ten, kdo si koupil v tom roce 2019, tak si ji kupoval za desítky tisíc, že jo? jako to, to jsme říkali, že to byla jedna z nejdražších karet ve své době. Uh, nevím, no, jako já mám jednak samozřejmě tohohle obecně se taky bojím, pak jako mám chuť prostě zkratkovitě, tak jak to přesně jako valí všelijací ti prostě v, uh, křesloví, jak se tomu říká, uh, prostě od, odborníci z gauče, jako jak to valí na těch sociálních sítích, takový ty názory, že ty výváři jsou prostě líní. Já jako ne, nemyslím si, že vývojáři jsou líní, myslím si, že to je jedna z, jako z, nejtěžších profesí, prostě minimálně v nějakých těch technologických oborech, ale je pravda, že třeba ten Unreal 5, jestli se to tak už využívá i ten Fortnite. Ten prostě vypadá úplně jako neuvěřitelně nádherně, to jako jsem viděl lidi, takový ti lidi, co se živí tím, nebo co jako dělají fakt takový ty jako na profesionální úrovni jako screenshoty z her, co jsou schopni jako natípat prostě z toho Fortniteu to je jako úplně nepochopitelný. To jsou občas některé ty budovy nebo, nebo, ty, já nevím, nějaký zátiší někde tam jako v lese za západu slunce prostě ve Fortniteu kolikrát ten jako dobře típnutý screenshot z toho už vypadá fakt jako jako, fot, jako nikdo by netypl prostě, že to je nějaký jako blbej Fortnite. A pak se podívám na to teďka poslední, myslím, šestiminutový video z gameplay a tady té hry, o které se bavíme která teda, teda mimochodem má velmi dobře zapamatovat tajný název, který teď jako kdyby mě dali pušku v hlavě, tak si stejně Ale uh, prostě těch šest minut je jako jeden velký světelný bordel. Je to jak někde na se, všude tam blikají nějaký neony, protože celý je to jako o tom, že po sobě teda uh, že to je jako střílečka, ale s magií, takže všichni po sobě střílejí nějaký kouzla. Um, a jako asi jako chápu, kde se bere to, že to je jako žere ten výkon, ale že by to jako esteticky a vizuálně snesla srovnání třeba s tím Fortniteem, to, to mě jako úplně nepřipadne. A to samý, to samý, a jim nedávno jsme tady měli takovouhle jakoby v vozovkách o, pestrobarevnou prostě na efekty hodně jako těžkou hru vlastně na PC, to byl ten Returnal. A ten fakt jako, ten jako mě třeba na tom mým jako slabším z těch dvou počítačů tak, tak jako běžel úplně bez jakýchkoliv, jakýchkoliv problémů na, na docela jako vysoký rozlišení. Tak já nevím, jo, a prostě, jak, jak, jsi říkal, jo? je to takový, že úplně jako člověk na tom nevidí, jako kde se to jako bere, ty vysoký, vysoký nároky a, obecně Představa že, představa, že člověk musí každý potom třeba to bylo rok 2019, dobře, tak každý třeba čtyři roky, že si musí koupit novou grafickou kartu, když ty nové grafické karty prostě v té době jako fakt stojí jako desítky tisíc, že kolikrát za to by si skoupil PlayStation a ještě Switch k tomu. A možná, kdybyste to nějak dobře rozmyslel, tak místo nějaký 40 karty prostě tak si koupíš uh, Nintendo, Xbox i PlayStation. <laughs> prostě. <laughs> <laughs> jako, já nevím, já to prostě, já jako uh, fakt se na to dívám jako z pohledu někoho, kdo si chce zahrát co nejvíc všech těch jako nejlepších prostě možných her a um, nevím, no. Ne, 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 neudělala mi ta zpráva jako radost. No rozhodně jsem taky zvědavý, jak to, jak to poběží na konzolích a jestli to poběží dobře, tak jestli to možná nepovede dalšímu, řekněme, přívalu PC hráčů na, na, konzole, což myslím, že už minimálně z části se možná projevilo um, u vlastně toho období, řekněme, 2020-2021, kdy, kdy byl, kdy byl, velký boom jako kryptoměn a grafické karty se nedaly koupit nebo za úplně šílené peníze. Takže už tehdy si myslím, že někteří hráči přišli na konzole a možná, že to způsobí další další příval. To, to se bude muset nechat překvapit. Co jsem ještě chtěl říct, je, jak jsi zmiňoval, uh, to, jestli to teda jako, uh, řekněme, je, je jako oprávněné, jak to, jak to vypadá, tak uh, ty, ty nároky, tak jsou tady podle mě jako takové dvě, dvě úrovně jako her, protože nedávno jsme tady měli uh, Cyberpunk 2077 s tím updatem uh, s Path Tracingem, což je jako technologie, která je pořád pro hry úplně nová, je to prostě jako uh, sledování prostě paprsků světla v reálném čase, je to extrémně náročné, ještě před pár lety to nešlo prostě udělat v reálném čase. Teď to tady máme ve hře a jde to rozbehnout. Jasně, to jde rozbehnout jenom na těch nejvýkonnějších kartách a ještě musíte využít díle se zgenerování snímku a všechno tohle. Ale jde to rozbehnout, to si myslím, že je prostě úspěch a je to dle mého názoru budoucnost toho, co vidíme ve hrách za pár let tak tam si myslím, že to prostě jako oprávněné je a výváři sami řekli, že jo, je to technologické preview, prostě většina z vás to nerozjede a tak to, tak to prostě je. Ale je pravda, že prostě tohle je hra, která už jako v základu poběží takhle, jenom na těch výkonných kartách a nevypadá na to úplně, takže jako <laughs> to, to, už je potom otázka, jak to, jak to hráči přijmou a zatím to teda moc dobře nepřijali, což se vlastně ani nedivím. Jo, on to je, tohle je mimochodem výborný bod, protože ano, je pravda, že vždycky jednou za čas se objeví nějaká hra, která vyloženě je taková, jakože, jak to úplně pojmenovat, že slouží jako nějaký takový průkopník toho, když se jako zatlačí opravdu no. ta technologie. No jasně, jako Kenny Draden Crisis, že jako rozběhne vám to ten stroj prostě Crisis nebo ne, ale ještě předtím vlastně i třeba ten první Far Cry, myslím, že byl taky jako docela o, do nějaký míry takový benchmark. Um, a, to prostě uh, tam to jako chápeš, Stejně tak třeba u toho prostě cyberpunku nebo tak jako u, ně, u některých těch her se prostě pojáš na to, jako, co ta hra je zač a říkáš si, jo, tak tady očividně fakt jako tlačejí prostě nějakým způsobem na doraz. Jo, už vím, co jsem chtěl říct. Ve skutečnosti nejlepší příklad z posledních let na tohle téma je podle mě ten kontrol. Jo, prostě kontrol jako tam opravdu si jako snoubí ta estetika s tou technologií takovým jako způsobem, že to je jako fakt, to je jako, ne, ve svý době, když jsem to viděl vlastně poprvé, tak jsem jako poprvý mně to připadlo, jak když jsem poprvé viděl nějaký Levolution Battlefield do svého času, když jsem prostě poprvé viděl fyzikálně jako v reálném čase zničit prostě jako nějakou budovu. Že to jako je jednou za deset let prostě se ty hry nějak jako posunou, že jako uvidíš něco, co si do té doby neuměl prostě představit a kontrol jako s tím, jak tam právě všude je ty ray jako efekty to, jak se rozpadá prostě to prostředí a tak, tak to jako bylo takový, že jsem jako naprosto chápal, že ta hra prostě nemůže dost dobře jako běžet dobře a tak nějak jsem jako čekal, kdy mě ten počítač vybuchne, jo, nebo i ta konzole. <laughs> že jako jsem vůbec nechápal, jako že, že, to dává. A tam přesně, a tam se jako podíváš a prostě chápeš to a jsi vlastně rád, že to jako jednou za čas někdo jako zkusí takhle jako zatlačit a ukázat, jak by ta budoucnost mohla vypadat. A pak právě si to třeba zahraješ o pár let později, už na nějakým tom výkonnějším hardwareu, prostě zoptimalizovaný, že jo, prostě se má, já nevím, co prostě peče ještě a tak. A, je to fakt jako, prostě kontrol do teďka je vlastně jako dost jedinečná věc, jako že něco takového fakt si myslím, že moc jako nikde jinde neudíš a určitě ne pohromadě právě s, tou estetikou, protože taky to je hrozně důležitý, jo, narvat tam, že tam je zároveň prostě tisíc výbuchů, to samo o sobě jako je, je jako cool, ale bude to vypadat stokrát, líp, když ty výbuchy budou jako esteticky působivý, že budou, bude to prostě nějak bude to mít nějaký jako styl nebo tak a to tady no, tady zase se vrátím tady k té prostě neonový magický válce prostě a te... neudělalo to na mě prostě dobrý dobrý první dojem, ale ale jako vždycky jako hra se nedá samozřejmě hodnotit, dokud si člověk sám nezahraje, jakože je to jenom prostě nějaký první dojem. Ne? Tak tenhle týden vyšlo rozšíření pro uh, hru Horizon Forbidden West s podtitulem Burning Shores a čirou náhodou my všichni tři jsme si aspoň nějakou část toho odehráli. Uh, příběh uh, vlastně vystačí, nebo ten základní hlavní příběh vystačí na zhruba 6-7 hodin. Je tam ale i spousta vedlejších aktivit a hrát se to dá vlastně ve chvíli, kdy odehrájete celou tu původní hru, ten Forbidden West z Loňska. Uh, v podstatě velice jednoduše se tam na chvilku setkáte se Silencem, což je za mě skvělý, že tam člověk vidí opět Lence Redika, který nás nedávno bohužel opustil. A ten zadá vlastně Eloi úkol, zjednodušeně má dokončit něco, co jí tak trošku uniklo v tom hlavním příběhu, vyhledat hlavního padoucha, jednoho takového uniklého boháče s hodně excentrickým vystupováním. A vydá se do oblasti, kde zatím nebyla, je to úplně mimo hlavní mapu, do oblasti, vlastně, která se nachází místo, nebo na troskách, ruinách Los Angeles. Jsou to takové ostrůvky, jsou ostroví v podstatě, které tak jako vyčuhují z toho moře. Mapa je velká zhruba, jako taková severní část té původní mapy, nebo možná čtvrtina té původní mapy. V podstatě... Velice jednoduše Eloy se tam vypraví, potká tam nějaké lidi, především pak jednu novou vedlejší, důležitou vedlejší postavu jménem Seika a hlavně potká opět kmen jménem Quen, který už jsme taky poznali v rámci hlavního příběhu. Je to takový ten kmen, který se snaží využít technologie, které tam zůstaly po národu nás, obyčejných lidí. V rámci toho Los Angeles je hrozně fajn, jak tam člověk naráží na takové ty paměti hodnosti, je tam samozřejmě nápis Hollywood a celý ten svět je krásný, stejně jako uh, předchozí ten hlavní díl. Uh, a to není vlastně jediná podobnost s tím hlavním, nebo s tím základním příběhem, základní hrou Forbidden West. Uh, to, z čeho to DLC především těží, tak je samozřejmě ta nádherná grafika, to, že jednotlivé postavy vypadají jako opravdu lidi, nejsou to jenom takový generický supermodelové a podobně. Ale jsou tam bohužel i takový za mě neduhy. Ten svět je otevřený, funguje podobně jako v základní hře, k čemu se ještě vrátíme trošku později. A je to, taková, je to celé takové hodně pozitivní. Kromě hlavního příběhu tam narazíme na několik vedlejších questů. Já jsem se zatím dostala jenom k jednomu, který v podstatě stejně jako v té hře, hlavní hře spočívá trošku v tom, že Eloy má někam dojít něco tam zabít, něco pak zase přinést a pak hlavní takový padouch toho vedlejšího questu se poučí, uzná, že možná není úplně fajn, já nevím, zabíjet lidi nebo se chovat ošklivě a všichni si tam podejí ruce a zase je to v pořádku. A jakoby v tu chvíli jsem se tak trochu uvědomila, že možná uh, tady tohle, ten hodně pozitivní přístup toho Horizonu už mě asi trošku unavuje. Možná bych tam byla radši, kdyby, uh, já nevím, některé problémy se prostě nevyřešily, nebo uh, by tam Eloy narazila, na narazila na moment, kdy vlastně není žádný ideální řešení toho problému. Že buď se rozhodne hrozně, anebo ještě hůř. Ale ta hra v podstatě celou dobu je taková... Je, je to vlastně poplatné té hře, takže v tom aspoň není zase žádná změna. Pokud si někdo oblíbil ty první dva díly, myslím, že tady nebude nějak zklamaný. Uh, jinak jsou tam určité novinky, jsou tam čtyři nové potvory, uh, přičemž uh, tam dvě tak jako hezky fungují v páru, to jsou takové. Pokud nechce říká, samozřejmě mít to zkažený, tak na chvilku přestaňte poslouchat. Uh, jsou to takové robotické mouchy a robotická žába, která střílí uh, po Eloy salovy, uh, takové zelené kyseliny, což tady Martin před chvilkou se nám přiznal, že úplně miloval, to bylo jeho oblíbený momenty v celé té hře. Uh, <laughs> teďka vrtí hlavu a je opravdu nešťastný. Takže žába vlastně požírá ty mouchy, pak je zase vyplivuje, to všechno se v obrovském zhluku vrhne na Eloy Ta tam jenom roluje doleva, doprava a ve zmatku se snaží z toho nějak dostat. Ale každopádně má k tomu i nové zbraně, které tak trošku kopírují ty zbraně z hlavní hry. Pak je tam jedna speciální, kterou vám ale nebudu prozrazovat, ať jste aspoň v něčem překvapení, která nějak speciálně funguje, ale jinak ty nové zbraně zase luky na dálku, na blízko, jenom s určitými upravenými schopnostmi. Jsou tam nové oblečky. A pár takových drobnůstek, které vylepšují nebo ozvlášňují třeba pazly. Uh, jako jeden příklad jsou třeba gejzíry, protože vlastně celá ta mapa je tak trošku uh, vulkanická, teče tam láva a podobně, a ze země vyvěrají uh, horké gejzíry, na které když skočíte uh, s tím glidem, který Eloy má, tak ono vás to jako vynese do vzduchu a buď se někam dostanete, nebo pak z toho glidu se dá třeba skočit na nějaké to robotické monstrum, když jste opravdu jako dobří. A, uh, nějak, nevím, ublížit tomu, seknout do toho, pak jsou tam nějaké schopnosti, kde se toho právě dá využít. Stejně tak je tam člun, kterým se Eloy může dostávat z jednoho ostrůvku na druhý, nebo může využít takového nového robotického ptáka, který se umí i trochu potápět pod vodu. A podstatě pak ještě takové další drobnosti, které už nebudeme dál rozebírat, různé vystřelování takových kopií a podobně. Každopádně já jsem schválně vzpomínala na DLC nebo rozšíření toho prvního dílu na Frozen Wilds a právě jsem s toho v duchu tak jako srovnávala a i když je to vlastně starší, určitě ta hra není zdaleka tak hezká jako teďka ta moderní nebo modernější, tak, tak nějak mně přišlo, že nabízela víc i třeba jenom co se týče těch monster, která tam Eloy se snažila zabít, byly tam ti úžasní medvědi, jestli si vzpomínáte tí, ten lidový a ohnivý medvěd, který opravdu nebylo sranda jako s nima bojovat, ale měla jsem z nich takový ten pocit, že aspoň mi dávají nějakou šanci, když to, když se na vás vrhnou tři žáby najednou, tak to je teprve jako to, to je teprve jako sranda, ze který se účast nedá ani utít, bohužel. Ale dost o tomhle je to určitě fajn, dodává to hlavně velkou zase porci neříkám ani, nemyslím ani tak příběhu, ono to vytváří takový trošku most mezi tímhletím druhým dílem a možná zřejmě budoucím třetím dílem, ale myslím, že to dodává hodně k jakési charakteristice té Eloy. Eloy tam se skamarádí s tou dívkou Sejkou a dál asi zase není potřeba to rozebírat víc, už to samozřejmě zbudilo spoustu kontroverzí ale baví se spolu obě jsou dost podobné postavy, jsou to takový outsideri nebo outsiderky které ale nakonec našly vlastně cestu k tomu jak pomoci svému kmenu a tomu svému společenství a ty dialogy mezi nimi možná nejsou úplně objevné, ale je to hrozně hezký pro to dokreslení té loj a přece jenom je to těch 6-7 hodin, strašně příjemná hra na, nevím, teďka třeba deštivý víkend, pokud vás čeká takže asi bych to doporučila. Co ty, Martine, doporučil bys to? No, eh, jako pro mě eh, to bylo takový docela, eh, docela krušná noc. A ta jedna noc jsem to teda jako dohrál od začátku do konce. A eh, jako kdo třeba sledoval nějaký takový ty naše články, jak vždycky jednou za rok vydáváme na Zingu prostě, na jaké hry se nejvíc těšíme v příštím roce a podobně, tak, já, tak jako ví, že já jsem a, několik let vlastně hrozně vyhlížel ten Horizon Forbidden West, že jsem se na něj hrozně těšil. A, ona jako a, ten, ten, první díl nastavil strašně vysokou laťku, podle mě jako na všech frontách ve své době byl jako naprosto úžasný jak příběhem, tak tím vizuálem, a, tak tím bojovým systémem prostě a, a dalšíma věcma ten druhý díl toho zas tak moc jakoby nezměnil, jenom to prostě posunul dramaticky jako do té současnosti, hlavně tu grafiku, která fakt jako loni vyhrála cenu od Digital Foundry za nejlepší grafiku ve hrách jako vůbec a to si myslím, že je jako úplně jak se říká no-brainer, že to je jako úplně jasný, to prostě stačí podívat. Jako teďka, jak vyšlo tady ten Burning Shores DLCčko, tak na třeba Twitteru koloval takový ten klip, co všichni sdíleli, kde vlastně ten hráč jako nasedne na toho oboživelného ptáka. A pilotuje ho hodně vysoko do oblak, kde kromě jiného tím, že ta, to DLCčko vlastně na rozdíl od té plné hry už nevyšlo pro staré konzole, ale jenom pro ty nové, tak ty mraky mají úplně nový, a, novou technologii, takže vypadá ta obloha obecně prostě vypadá mnohem, a, mnohem, působivěji. Takže v tom klipu prostě on, a, ten hráč jako ta Aloy, tak vyletí na tom ptákovi jako vysoko do těch oblak a pak se jako střemhla s tím ptákem, pustí jako dolů, jako padá z té velké výšky na tu krajinu, že člověk vidí tu nádhernou jako krajinu, pak se jako přiblíží k té vodě a právě jak je ten tak boží jak rozrazí prostě tu hladinu toho moře a klesá jako do té hlubiny, kde je to jako pod tou vodou. Ten člověk, když na tu hru kouká, tak neví, jestli je to jako nádhernější nahoře nad tou vodou, prostě ty oblaky a ta džungle, nebo jestli je to nádhernější pod tou vodou, kde prostě jsou ty korály a, ryby, jako ta hra je prostě, kam se člověk jako podívá, tam se nedá jako, tam, se nedá prostě podívat, tam se člověk pádá blbý blbej šutra, ten šutr je nádherný, jo. to je prostě škoda slov, protože, ta hra je jako vizuálně úplně jako zjevení, úplně nepochopitelná, to ji nikdo nemůže jako upřít, nikdo to nemůže vzít. A už jenom kvůli tomu je to jako velký zážitek hrát, jo. já vím, že to zní jako povrchně, jo. jako hrát hru kvůli Uh, grafice, ale ono, jako když je to jako na takovýhle úrovni, to je jak ten cyberpunk, jo? Že, jak jsme se bavili před chvíli, to je prostě, to je jenom zážitek to fakt jenom vidět, jako, že to vůbec je možný, aby jako v reálném čase jako počítačová grafika uh, v roce 2023 prostě vypadala, vypadala jako takhle. Jo? A je to zase, je to kombinace nejenom jako by technického zázraku, ale i jako velice šikovných lidí, Um, co se týče jako té tý estetiky a stylizace a toho výtvarna uh, po té vyloženě jako umělecký stránce. Jo. Ta hra prostě je, je neuvěřitelně nádherná, neuvěřitelně nádherná, takže už jenom kvůli tomu DLCčko jako má velký smysl, jo, prostě um, ne, ne, nezahrajete si jinou hru, prostě, která by vypadala takhle dobře, je to jako jenom se tam fakt jako projít, potom Burning Shores je prostě sama o sobě zážitek, Nemluvím o tom uh, že ten vlastně jako finální boss fight, který tam je, tak je opravdu jako tak jako megalomanský a je to jako taková podívaná, že naprosto jako věřím bez problémů, že tohle by prostě na starý konzoli neudělali. Jo, že ten je fakt jako ne, nezapomenutelný prostě. a nicméně já prostě, o, ten, ten bojový systém, který jako ve svý době byl geniální tím, že vlastně člověk bojuje proti jako mm, robotům, který se tedy jako hýbou a chovají, jak živý bytosti, jak nějaký prostě A, Ale jsou to roboti, takže všechno na jejich těle je složený z nějakých součástek, a člověk je mohl všelék jako ustřelit, rozrazit, prostě zmrazit, explodovat, elektrizovat, cokoliv v různé části celého toho jejich těla. Všechno to nějak jako reagovalo, dávalo to nějaký byla v tom jako spousta prostě taktiky a efektů a bylo to jako hrozně zajímavý, tak to tam jakoby pořád je, ale připadne mě, jako už jsme se právě tady trošičku bavili, že že poněkud jakoby designéři ujeli při celkovém designování jedněch z těch jako největších, nejvýraznějších příšer, co tady v tom DLCčku jsou, a to jsou ty teda žáby, jestli to teda jsou žáby. Každopádně jsou to, jsou to prostě takový fakt jako velký potvory, který a jejich jako pointa je, že oni v sobě nějak prostě nosejí kyselinu a tu kyselinu jako zuřivě používají na všechny strany a na všechny způsoby, ale bohužel teda v té gameplay se to projevuje tak, že když se jim člověk přiblíží jako na tělo, aby je třeba mlátil tím kopím, tak oni jako začnou ze sebe vylívat na všechny strany tu kyselinu takže na toho hráče, což ho samozřejmě jako zraňuje a zabíjí. Takže člověk teda řekne dobrý, tak na nemůžu, tak jako odskočí, že do nich bude střílet tím lukem a z nějaký střední vzdálenosti, ale oni tu kyselinu plivou na dálku. <laughs> takže ani to jako dost dobře prostě nejde. A pak ta si řekne dobře, tak si vezmu takový ten luk, co tam je, zapnu, jak se jmenuje, nějaký ten sharp shooter, prostě luk jako na největší dálku, Uh, tak si řekne, dobře, tak nebudu na střední vzdálenost, půjdu jako na úplně velkou dálku a prostě rozstřílím jim ty citlivé místa na tu velkou dálku, jenomže ve chvíli, kdy se rozběhne, aby teda někam jako utekl, tak tím, že to je teda ta žába, prostě tak ta věc jako vyskočí, přelítne 20 km jedním skokem a přistane člověku okamžitě jako na hlavě, jo? že se jako nedá po té se jako nedá pořádně nikam jako utíkat. Jo. A když jsem se tady s tou žábou tam prostě pral poprvé, tak jsem si říkal, no, to, je, to je jako. Nic horšího už tam nebude. A pak jsem přišel do další areny a tam byly dvě zaraz, jako. Takže když náhodou člověk nějak jako zvládl prostě utíkat před tou kyse, jedou ty jedný tady ty potvory, tak stejně na něho skočila ta druhá, jakože se nedalo jako užonglovat žo prostě, jo. A já vím, že tam jsou nějaké jako taktiky, ona dokonce i ta, uh, ta uh, nová postava prostě, tak ona vlastně tam jako hráči jako radí a, a dává nějaký typy během toho souboje, prostě jako hláškuje což mimochodem hra má zase český titulky, což jako uh, bravo, prostě velký, velký potlesk. Ale um, uh, úplně jako asi nemám trpělivost na to, abych tu arénu, protože ta, jestli to dobře chápu, tak tak taktika má být, že člověk si má celou tu arénu nějak jako v obojí, pomalu, pomalu, potichu prostě stel tam jakoby pozabíjet ty vajíčka, ze kterých se línou ty a ty muchy prostě lítací. Ještě, že to je ještě druhá věc, že ten souboj kdyby tam byly jenom ty žaby, tak je to dost blbý. Jo. A ještě všude jsou tam ty vajíčka, jich tam prostě třeba 50, možná i víc, prostě jsou tam desítky vajíček, který když kolem nich hráč projde, tak oni jako puknou a vlítnou z toho prostě muchy, které začnou jako toho hráče prostě džubat, jo a to, když se to všechno začne jako dít pohromadě, tak to fakt jako ne, je to, to, ani není jako, že to je těžký, to je prostě tak nepřehledný, že už člověk tam jenom nějak jako něco mačká, jak se snaží utíkat vůbec jako ne, Nedá se to, jo. A asi se to má hrát tak, že člověk tu opravdu nějak jako pomaličku, opatrně, to tam jako plížením, to tam jako ty vajíčka rozbije jedno po druhým, nějak aby jako nestrhl tu pozornost těch velkých žáb a aby nestrhl těch mu příliš zaraz a tak, ale prostě to, ten souboj je zhruba v polovině nebo ve dvěho třetinách prostě toho příběhu toho DLCčka. Ten příběh tam zrovna docela graduje. Člověk se těší na tu další pasáž, chce jít prostě dál. A nechce se tady teďka hodinu zastavit tím, že tam bude jako opatrně nějak jako kousek po kousku vyděbávat tu arenu, aby... Protože ani netuší, co se na něho jako by pořádně řítí, že jo? Ten souboj, jako já jsem, já jsem fakt jako s každou další minutou toho souboje jsem jako zjišťoval, že umím ještě jsem si vzpomněl na další nadávky, jak jsem si nespomněl předtím. Jo. prostě jako fakt jsem si docela, docela jsem si jako sáhl na dno, no. to mě jako... Já jsem to vypnula. V tu chvíli jsem to vypnula. Ne, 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 ne nevom, vid, klasicky. Můžu, jako a teď klasicky, a teď prostě do komentářů nebo tak, samozřejmě můžou přijít ti hráči, ty řeknou, úplně v pohodě, jsem to zandal, prostě jako jo, musíš mít, nevím, tuhle zbraň, tenhle skill, nebo jako, to je skill issue, get good, nebo prostě, nevím, no, nem, nem, nemyslím si to, myslím si, že a prostě máme už taky něco jako nahraný a já jsem teďka jako dodělal vlastně jako by podruhý ten stoprocentní průchod třeba v tom, v tom Elden Ringu a včetně všech těch nepovinných, nejtěžších bosů a tak dále. Jako myslím si, že o tom to úplně není. Prostě ten, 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 ty nepřátelé a ta celá ta arena, ten encounter fakt jako to na mě neudělalo, neudělalo úplně jako dobrý dojem. No a ono jako bohužel se to ještě jako potom spojilo s dalšíma věcma, kdy... Mě jako hrozně překvapilo, jak byl nepříjemný ten návrat do té hry, protože um, od té doby, co vlastně ten původní Forbidden West vyšel, tak já jsem hrál právě ten Elden Ring, teďka ještě jako jak se chystám na novou Zeldu, tak znovu vlastně hraju a připomínám si prostě, abych byl, aby dostal znovu do ruky ovládání a tak dál tu, tu Zeldu Breath of the Wild. A, to jsou takový, to jsou takový jako nádherný prostě hry opravdu jako s otevřeným světem, který mají hrozně jako citlivý, vážný ten design takového toho, aby tam nebyl prostě nějaký balast, aby to bylo o tom, že člověk se rozvídne po té krajině, tam má nějaký ty věci, podle kterých se zorientuje, nepřátelé jsou tam právě citlivě jako rozmístěný, aby to nebylo pustý, nebo naopak, jako aby toho nebylo příliš. Je to jako celkově, je to ten design takový jako dobře čistý, nevím, jak to líbí jako popsat, prostě rizí. A teď jsem jako zapnul vlastně po roce ten Horizon a teď se mě otevřelo to menu, kde jsem měl prostě asi 280 nějakých součástek, který všechny ty ikonky vypadaly stejně, všechny nějaký nesmyslný názvy. Teď jsem jako se na to podělal, jsem z toho nějak jako si vyagradovat tu novou zbraň, co jsem dostal a úplně jsem to jako vzdal. A potom jsem si, si otevřel tu mapu, že se podívám, kde jsou nějaký vedlejší mise a na té mapě jsem uviděl těch asi 780 tisíc ikonek a úplně jako říkal, dobrý, tak tu mapu už dneska otevírat nebudu. Jako úplně jsem jako navolilo z toho, jak vlastně jako ten, ten Horizon, ten design spousty těch jakoby, elementů žánrových, které tam jsou, tak mě připadne už opravdu jako překonaný. a je to pro mě, jako je, pro mě to bylo takový hodně, já fakt, jo, znovu, kdo prostě četl ty moje dobové jako články a jak se tak ví, že jsem tu miloval, ale obávám se, že ten, že ten žánr her s světem se prostě jako posunul a že tohle už úplně jakoby není to ono. Jo. A ono, Pořád se to dá, prostě pořád platí to, že ta hra je nádherná, ten příběh je zajímavý, ten zloduch je zajímavý, je to vyloženě to předehra pro tu trojku, to ani jako není, jakoby, je tam méně věcí, které to napojou na tu dvojku, a je tam víc věcí, které jakoby slibujou nebo uvádějí to do té trojky, kde vlastně tam vyloženě jak kdyby nachystají, jakože nejenom co bude hrozba v té trojce a tak dál, vyloženě jako řeknou prostě no a jako do budoucna budeme muset prostě získat tyhle věci a nasbírat že vyloženě si z toho jako uděláš představu OK, tak prostě ten příští díl té hry bude o tom, že obejdeme tady tyhlensty, budeme zhánět tyhlensty prostě věci, aby jsme zastavili tam tuhlenstu jako hrozbu. A, takže jako spousta věcí na tom DLCčku jako cool, je prostě, je to nádherný, je to zajímavý, ale um, ten, některý ty souboje se nepovedly, některý ty fakt jako vyloženě přeplácený systémy, ať už ten inventář nebo, nebo ta mapa prostě už jako um, Nepůsobí prostě a, tak dobře. Já vůbec nepochybuji o tom, že ta trojka bude. Ta série je prostě úspěšná. Navíc oni teďka rozjedou, taky budou mít nějaký, nevím, jestli Netflixy nebo s kým dělají ten seriál, že jo, a tak dál. A, a ten konec té dvojky je velice otevřený, takže jako vůbec nepochybuji o tom, že ta trojka bude a, a vůbec nepochybuji o tom, že se tam právě inspirují, kromě jiného třeba tím Elden Ringem. Že ten Elden Ring opravdu o tom mluvili všichni. Jak novináři, tak vývojáři, jako vlastně všichni z oboru, jako diskutovali o tom, jak je to, jak je to a um, jak to prostě mění ty zažité jako dogmata o tom, že hráče je potřeba jako navigovat a všechno jim jako ukázat a tak dál, že, že ta radost z toho objevování a pohybu v tom otevřeném světě je i o jiných věcech a, a aby vynikla třeba atmosféra toho světa, tak ti právě na chvilku musí v tom světě nechat v klidu, aniž by tě bombardovali. Prostě, třeba ten Horizon je úplně Uh, jak oni měli tu kritiku za ten první díl, že tam nebylo dost toho vedlejšího obsahu zajímavého, tak tady je to naopak, že kam se vrtneš, tam vždycky furt někdo na, na, někoho narazíš, že potřebuje nějakou pomoc nebo prostě něco se tam děje, že jako tam není jako chvilka klidu. Jo. Přitom zrovna ty hry s tou krásnou přírodou s tím otevřeným světem, tak hrozně, jak kdyby uh, jsou jak dělaný na to, aby jako na chvilku změla, že od někdy někam cestuješ a máš jenom zážitek z toho, že se jako pohybuješ tou krásnou krajinou, jo, což. Uh, Tady možná jako v tom vzduchu, když člověk letí na tom ptákovi, když ho jako na chvilku ho někdo neotravuje nebo tak, jo. Ale, uh, ale je to pořád takový, ono to zní, když to takhle jako vykládáme, tak ono to zní jako nějaká strašná, jakoby zdrcující uh, kritika nebo tak, ale uh, pořád se jako bavíme o jedný jako z nejlepších her současnosti, to znamená, to je takový to, jakože uh, to jsou prostě hry na téhle úrovni, které je třeba 1% ze všech vydaných her, které jsou jako na Týhle jako technický, výtvarný, prostě produkční jakoby uh, úrovni, ale možná třeba právě o to víc pak člověka zamrzí, když mají jako nějaký, nějaký slabiny. A mně připadlo, že tady fakt jako nějaký byli, no. Plus teda ještě, když uh, pro spoustu lidí nejdůležitější věc opravdu na celým tom DLCčku je, že se nějakým způsobem začala jakoby povodhalovat uh, sexuální orientace hlavní hrdinky. Uh, že to vypadá, že tady jako máme v rodině PlayStation rodině, uh, další uh, prostě um, lesbičku a jako to třeba samo o sobě, já s tím jako velký problém nemám, ale mám docela problém jako s tou love story jako takovou, jako s tím, s tím prostě s tím příběhem jako takovým, protože uh, ono je to jako vystavený tak, že vlastně ta alo jako narazí na holku tady z, tohohle, z toho místního kmene, která je vlastně taková aloj toho kmene. Jakože oni mají hrozně moc společného, že prostě ona je taky taková jako strašně jako a na vlastní pěst a všechno jako vyřeší a zachrání taková bojovnice a, a všude jako, když prostě se snaží někam vyšplhat, tak jsou tam vždycky zároveň prostě a když, když někoho tam jsou tam ty žáby, tak jedna si vezme jednu a druhá druhou. Prostě jsou jako, jakože to, co je vlastně začne kdyby spojovat a mimochodem hráč má možnost to do nějaký míry ovlivnit, jak moc jako nechá ty postavy, aby se zblížili. A tak to, co by začne spojovat, tak je to, že jsou jakoby stejný. Jo. Já teda nevím, možná fakt jsem jako <laughs> blázen nebo zaujatý, nebo mě jako moje zkušenosti prostě jsou jako výjimečný, ale moje zkušenost je taková, že většinou ta dynamika v těch milostných stazích je spíš o tom, že protiklady se přitahují a že je to o tom, že jeden na druhým objeví něco, nějakou kvalitu, kterou on sám nemá a kterou obdivuje prostě a kterou chce mít ve svém životě a tak. Jo. A to, že tady prostě dvě, dvě kopie, jako dva identický lidi si řeknou, jo, my jsme prostě, ty, ty seš jak já, tak to prostě jako chci, tak to mě, to mě, a mě prostě jako nesedlo, protože já jsem něco takového jsem jako by třeba ve svým soukromí zažil, to hrozný, že ve chvíli, kdy jeden člověk má nějakou slabinu, tak má i ten druhý a nedokážou si navzájem vůbec nějak jako pomoct a poradit. Jo. Prostě mají úplně to jako, je to, o, <laughs> Ne, no. je to, je, je prostě, um, hodně jsem se na to těšil, ale uh, nedopadlo to tak prostě skvěle, jak jsem doufal. A to jako nádherný, furt to vřele, stejně jako ty, to vřele doporučuji. Je to prostě, jako ne, nezahrajete si, jako jinou takhle prostě krásnou hru. Um, a příběh je důležitý pro tu trojku, takže z toho pohledu, jakoby člověk bude chtít vědět, co se stalo v tom DLCčku, až bude vstupovat prostě do té trojky a tak, takže a furt jako by všechno dobrý, ale um, dokonalý to nebylo, no. <laughs> pro mě teda. No, já jsem na to zvědavý, jsem, za, zatím jsem odehrál skutečně jenom chvilku a úplný úvod, ale uh, já jsem teda Horizon vždycky hrál pro, pro ten příběh a pro ten lore, který mi přijde úplně jako neskutečně dobře vymyšlený. Takže jsem jako zvědavý na to, co, co se rozvím v tomhle rozšíření. Uh, na druhou stranu ten gameplay si myslím, že prostě vždycky byl slabý na téhle řekněme, dnes už můžeme říct asi série a jak si říkal ten open world žánr je dneska prostě někde jinde a myslím, že už to lidi jako na to poukazovali právě když vyšel, když ta základní hra jako taková, ten Forbidden West, protože to vyšlo prakticky ve stejnou dobu jak ten Elden Ring, který prostě je jako už jenom tím konceptem úplně jinde, takže... Um, doufám taky, že, že, pro tu případnou to už jako téměř neoficiálně potvrzenou trojku tohle, tohle, změní a bude to i z gameplayového hlediska mnohem, mnohem, zajímavější protože jak říkáš tam jako množství takových těch ikonek a tak toho jako balastu je, je, opravdu, opravdu hodně a hlavně teda těch všemožných jako úkolů a tak, to je teďka právě taky, když jsem to znova zaplal, tak jenom jsem tam viděl všechny ty nedořešené vedlejší úkoly, otazničky a podobně, tak to už jako fakt ne nemám e jako sílu ani chuť e e po tom chci jenom si užít ten hlavní příběh toho, toho rozšíření. E takže tak, ale jako pořád se na to zvědavý a jak říkám, zajímá mě, zajímá mě teda hlavně ten příběh a celý ten lore, který prostě jako patří k tomu podle mě nejlepšímu vůbec, co, co hry nabízí. Jo, no, jako ten, ten, ten zloduch tady je fakt zajímavý a dobře vlastně jako doplňuje tu mozaiku toho, protože na tom příběhu aspoň třeba pro mě vždycky nejzajímavější část toho je právě to, co se stalo před těma tisíci lety, mm -hmm. jakoby ten ten vlastně jakoby a pát jakoby naší civilizace. A proč jako jsme stvořili ty roboty, proč ti roboti vyevolovali do nějakých jako robotických dinosaurů a všechny ty věci jako okolo a ty jsou, oni z něj na první, jakoby na pohled to vypadá šíleně, ale v té hře je to fakt strašně dobře jakoby a promyšlený, postavený a povyprávěný a tady vlastně dostaneme velký kus, důležitý kus té skládačky, jakoby doplněný, vysvětlený, ukázaný, takže ten, tohle, se jako, tohle se povedlo. Jinak, jak jsi ještě říkal o tom, že s, to jsem chtěl říct předtím, že jako vlastně, jak jsme to zapli po dlouhé době, a ta hra ti vůbec nedá žádný jako re, uh, refresher prostě ve stylu, jak se vlastně ovládá. Jo. A oni tam jsou jako docela unikátní právě jakoby vlastnosti toho bio. systému. Jsou tam i nějaký ty nové nástroje na to vrhání těch všelijakých jako, uh, nádob s těma esencema a já nevím co všechno prostě a tak dále. Já teda musím říct, že kdyby to bylo tak, že to DLCčko je nějaký jako stand alone uh, nebo, nebo něco takového, ale ono je udělaný Vlastně tak, že ty musíš jakoby nahrát tu už jako projitou uh, pozici té hry, kde máš hotový všechny hlavní questy. Uh, takže jako nemůžeš vlastně si říct, dobře, tak já si teďka dám znovu jako, uh, znovu rozjedu tu hru, takže dostanu znovu tutoriál úvodní, jak se co prostě dělá a pak třeba po hodině dvě, když budu mít tohle za sebou, tak vlezu do toho DLCčka. To jako nemůžeš udělat. Protože musíš nahrát prostě tu pozici po té, co z tu hru dohrál. A mě jako fakt mě dost vadilo, že jsem si strašně moc věcí nepamatoval a že mě fakt jako první třeba hodinu, dvě jako z toho hraní kazilo, že jsem věděl, že ta Aloj něco umí, ale nevěděl jsem, jak to jako dělat, mm -hmm. protože to nebylo jenom o tom, jako kterým tlačítkem, nevím, co skáčeš nebo střílíš, ale bylo to o tom, že jsem věděl, že je nějaký kombo, pomocí kterého se jako nějak spojí tyhle ty věci a vytáhne se, udělá se tam ta věc, ale nevěděl jsem prostě, jak se to sakra dělalo. Jo. Plus to, že ty máš několik nástrojů na to vlastně, aby člověk um, třeba se za něco zahákl v prostředí nebo tak, Uh, ale taky nevěděl jsem, jako, jak se to vlastně dělalo, jako, že to vytáhneš. No, to bylo nebo, přesně ono. Jakože bylo to takový prostě... A to jsou takový problém, který si myslím, že jsou zbytečný, protože by úplně stačilo, kdyby ta hra, když oni už tam dali, oni tam dali zase tak, jak to Sony prostě umí, mají tam strašnou spoustu všech těch accessibility feature, prostě přidaných a tak dále, to jako opravdu všechna čest, ale aby tam přidali něco, jakože prostě uh, spustit jako znovu tutoriál prostě při vchodu, vchodu do toho, do toho DLC, to si myslím, že by jako pomohlo, to je i ty největší hardcore hráči, prostě, který se poslouchal, jak o tom mluví, třeba už v nějakých recenzích, co vyšly a tak dále, tak jako říkali, no jako první půl jsem vůbec nevěděl. Prostě čo, co mám jako čím dělat. Jako jsem tam jako poskakoval a prostě metodou pokuzomil jsem nakonec aspoň na půlku těch věcí nějak jako přišel. Jo. Je, to, je, to, to no. A jinak Vůbec já zase, jo, možná se na to dívám příliš jednoduše, ale myslím si, že některé takové ty obecné lekce o tom, kam se posouvá ten žánr a co je by potřeba dělat, aby ta hra byla jakoby, dobrá nebo aby jako, využívala těch uh, poznatků v tom žánru. Takže to uh, není zas taková věda, jo? že třeba teďka uh, jsme se bavili někde o tom, uh, co jako dělá dobrý vedlejší mise uh, ve hře prostě s nějakým jako, otevřeným světem a tak dále. Já jsem říkal, to je prostě strašně jednoduchý, stačí udělat ty vedlejší mise jakoby neroznatelný od těch hlavních. Že jako jim dáš stejnou pozornost, stejnou výpravu, stejnou kvalitu prostě a tak dále jako těm hlavním. Jenom je prostě uděláš nepovinný, protože opravdu pro ten hlavní příběh jako nejsou povinný. Ale když už je děláš, tak oni nejsou o nic jakoby jednodušší nebo hloupější nebo méně výpravný nebo něco takového než prostě ty. A třeba ten Dead Island, byť je to jako do nějaký míry taková vlastně by komedie, nebo není to tak jako super vážný příběh, ta hra, a, tak ty vedlejší mise jsou tam často jako zajímavější těma zápletkama a tak dál, než ty hlavní, jako jsou fakt super. Jo? Je tam jako jedna z těch vedlejších misí, tam má podle mě jako nejlepší vůbec jako osud nějaký a smrt prostě postavy vlastně jako v celý týře, že mě jako úplně jak to bylo jako geniální, to bylo jako dobře vymyšlený, dobře napsaný a bylo to jako velký překvápku a bylo to jako skvělé prostě to a bylo to jako vedlejší mise, jo. A stejně tak, co se týče právě toho nějakého pohybu v tom otevřeném světě a tyho přeplácanosti, tak to taky jako není zase taková věda. Máme teďka už jako několik her, to není jenom ta Zelda, to je ten Elden, Ring, ale je to třeba i ten Death Stranding, jo, kde zase jako někteří budou říkat, že tam už je to přehnaný, že už to je vložený jako chodící simulátor, um, ale jakože OK, možná to je jako do nějaký míry takový extrém, ale některé ty pasáže, kdy tam prostě se vracíš z nějaký dálky do toho hlavního města, scházíš z nějakého kopce do toho se rozhraje nějaká píseň, tohle klidně jako může využít i nějaká hra, která jinak bude jako o tom, že tam někde střílíš dinosaury a tak, jo, že uh, umět jako využít toho, že to opravdu je hra prostě s velkým světem, že můžeš měl mít nějaký zážitek s tou, že tím cest světem putuješ a ne, že prostě non že v tom horách je to úplně fakt extra, že fakt, když po jaký, jakýkoliv cestíš se někde prostě v džungli a pomalu na každý zatáč se někdo stojí, kdo na tebe křičí, nebo jsou tam aspoň nějaký příšery, aby jako se znedudil, že hmm. jako na klič, ta hra tě opravdu tě nenechá prostě jako na, 10 vteřin jako v klidu, jako jo, že mě to fakt připadlo už prostě a, už prostě jako příliš, no. A to já anžel. si teda přiznám, že ještě co mám ráda jako na otevřených světech, tak prostě tu otevřenost, jo, to, že tím jdeš a můžeš si dělat v podstatě, co chceš, na něco narazíš, je to zajímavý, když to udělat. Ale mně se tady několikrát stalo, že jsem narazila na zajímavou věc, protože já ráda prostě jen tak letím na svým robotickým tady nějakým monstru a koukám se kolem a přijdu k tomu, a prostě tam je neviditelná bariéra. Hm, někdo ji tady nastavil, tak já sem přijdu až později. Nebo prostě hm, tady tohle to umí otevřít jenom jiný druh robotický ptáka. Tak bohužel, tak zase přijď až později. Tohle neotevřeš. A minimálně třikrát se mi tam stalo, že vlastně ten otevřený svět fakt vlastně nebyl otevřený. A to myslím, že taky jiný hry s otevřeným světem už zvládají trošku líp. A jo, jako zase Elden Ring třeba, no. Ten ti prostě neřekne. Že musíš jít přesně touhletou cestou a tady tuhletu odbočku, tu jeskyni, to můžeš vyřešit jedině až za 30 hodin, teď ještě ne. Použel. To je no. Mně to trochu připadne, jak svýho času, když vyšel, tuším, že to byl úplně první Terminator Future Shock, jestli si to dobře pamatuju. Na PC prostě první jakoby, FPS, kde se jako, to ovládalo uh, myší, to rozlížení, že do té jako, se vždycky jako, rozlíželo prostě jenom klávesama a najednou jako, se mohla jako, rozlížet a mířit vlastně jako, myší a člověk jako, jak to jednou prostě zažil, tak už mu všechno jako, připadlo jako, jinak jako, by neohrabaní nebo prostě zastaraní nebo jako, že Um, krok prostě zpátky a um, je fakt si na, jako rovinu prostě si myslím, že je fér si přiznat, že prostě ten Elden Ring to, to jako posunul ty očekávání tady od těch her tady toho žádru nebo to ani není jako o tom, že by člověk si řekl já nevím, nebo pro mě to jako nebylo, že, že mě to vůbec nenapadlo, když jsem začínal to DLCčko jako hrát, že se mě že si z toho takovýhle dojmy jako odnesu. Je to jako, že spíš o tom, že jsem přemýšlel jako, co je prostě špatně, co mě jako vadí, co mě chybí a pak, jsem, pak jako došlo, no prostě chybí mě ty, ty, ty pocity, ten zážitek z té explorace, tak jak mě to prostě ukázal ten Elden Ring. Ale ve skutečnosti, jak říkám, teďka hraju prostě pět let starou Zeldu a to, to vlastně měla stejně, což mimochodem tvůrce Elden Ringu mluvil o tom, že ho Zelda velice inspirovala, jo, takže a nevím, proč jsem to tenkrát, jsem to prostě taky před těmi pěti lety možná do nějaký míry vytěsnil, protože to vyšlo pohromadě, o, ty hry tam nějak v té prostě sezóně a, a to, ale a, <laughs> musím říct, že zase, zase se díky tomu něco víc těším na tu, na tu novou Zelda. No. Takže tak. A, no, tímhle s tím teda já bych to pro dnešek to naše a, naříkání uzavřel. A, znovu teda připomenu, že Burning Shores je strašně krásný a že je to dost zásadní pro, pro příští díl té série, takže to jako doporučujeme. A navzdory, navzdory těm, těm výtkám, no a uh, příště, příští týden to vypadá, že bychom se asi mohli povídat o, uh, o nových hvězdných válkách, no, tak, uh, tak se na to budeme těšit a do té doby vám přejeme příjemné hraní. Ahoj. Ahoj.